Víš, jak lidi mají rádi, když se koukají na jinýho člověka a vidějí, že zhruba má všechno na svém místě? V rámci obličeje. No tomu docela rozumím, proč to říčím. Myslíš, že to mají podobně i u místností? A u krajin? Že když tam něco chybí, tak najednou to je Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je právě Patrik Kořenář. Oh. Patrik Kořenář je totiž velkým, ale absolutně obrovským sponzorem ohledně vod, které přináší do tohoto bytu. Velice často se stane, že si koupí nějakou vodu, přinese tu vodu sem a následně ji tady nechá. Jo, rozpitou, nerozpitou, prázdnou flašku. Třeba v tomto případě je to zcela neotevřená flaška, takže děkujeme za tohleto sponzorství, moc si toho vážím. Není za co, vody není nikdy dost. Ano. No a dneska řešíme. Takový vodonož. Dneska, Martine, řešíme v první řadě ankeny voly, který nemusí být nutně u obličejů, ale i u místností a u prostoru kolem nás. Uh-huh. A v druhý řadě takzvaný liminal spaces. Narazil jsi na internetu někdy na liminal space? O co jde, já jsem vyloženě chtěl říct, no to máš jak liminal space. No dobře, no. Ale co týče toho, tak první věc je, já mám momentálně v ložnici rozložený sušák na prádlo. Aha. Už je tam momentálně od pátku, možná bych měl, což dneska je úterý, možná bych měl sundat to prádlo, ale teďka už jsem tak zvyklý, že když to sundám, něco bude špatně. Tak tam místnost bude vypadat, že je jako najednou taková prázdná. Jakože už jsem si zvykl, že tam je ten sušák. Jo. Takže jo, znám to moc dobře, že člověk si říká, tady je něco divný, tady je něco divný, jo, někdo pohnul tady tím letím. A liminal space, no, ten koncept v podstatě, no on je to docela populární na netu, asi bych chtěl, jsem říct na Redditu, ale ono to prosáklo úplně všude. V podstatě liminal spaces je takový jak vděčný koncept pro vizuální a creepypastový a příběhový jako různý, jak to říct, příběhy, teze a vizuály a grafiky a všechno možného pro to, jak vlastně představit nějakou verzi reality, která člověku není úplně příjemná, vzbuzuje v něm nějakou jako nejistotu, creepiness a tak podobně. Ano, ale tyjo, já jsem teda doufal, že budeš mít nějakou lepší definici, protože já vždycky... Můžu, chceš tam jako vložit, pojďme lepší definici. Ok, liminal spaces vyložen, nenašel jsem úplně přesně český překlad tady toho konkrétního, ale nebo to, že liminální většinou znamená určitou formu nejistoty, jakože v antropologii to bylo nějak definovaný jako stav mezi, ono tam bylo jako do toho tahle rituály, to znamená, že ve chvíli, kdy jeden rituál končí a ještě nezačal rituál druhý, tak člověk je v takzvaný liminalitě, v takovém přechodné fázi, kde vlastně má cítí určitou nejistotu a vnímá svět kolem sebe tak jako vlastně nejistě a nepříjemně, řekněme. A to samý tady to slovo lze aplikovat na prostředí kolem nás. To znamená, že pokud máš liminal space, tak to znamená, že to je nějaký místo, kde je něco špatně. Ať už je to rozložení, rozměry, případně další faktory, které tam nemají podle tvýho... A dokázal by si popsat nějaký, řekl bys... Jo, tak můžeme vzít třeba, většinou to znamená, že tam je nějaká absence něčeho, co by tam mělo být, ale ještě není. Aha. Takže to je taky další věc, že to má určitou časovou prostoru, že něco skončilo a mělo by tam být, ale je tam absence třeba člověka. Takže když máme liminal space, může to být třeba open office, jako vizuálně, který je hrozně velký, rozsáhlej, mnohdy až jako víc, než byste očekávali, a je prázdný, nejsou tam třeba žádný lidi a mnohdy tam třeba chybějí židle. A je tam něco, co má takový zvláštní pocit nejistoty, na který koukáte a nesedí vám. Já ti řek, to je určitě jako krásný, často používaný příklad. A já tam přehodím můj oblíbený používaný příklad, který si myslím, že každý se dokáže krásně asociovat, tak je škola v noci. OK. Škola v noci, když tam nikdo není, jestli jsi někdy byl prostě ve své škole, jo, když prostě fakt jako je prázdná, není tam žádný hluk, není tam nic, tak to je strašně divný prostor. Protože ten prostor má být plný lidí, plný v podstatě nějakého života, furt se něco děje, furt je tam nějaký hluk, furt je něco, jo, nebo máš prostě, je třeba vyučování, takže taková tiší, ale furt je to, a najednou, když prostě ta škola je absolutně prázdná a ty tam seš, ta věc je divná, je to prostě divný, pocit je divný, protože ty znáš ten prostor v nějakém kontextu. Znáš jeho účel. Jo, zvyklý na stejným způsobem prostě. Můžeme říkat, že nějak může takhle jako liminálově i třeba místa s památkama, že během covidu. Jo. Jo, že vlastně přesně tohle působení, že najednou je to takový, jakože
jak z hororu. Mm-hmm. Jo, protože mm-hmm. to nemá být prázdný. Ano. To místo nemá být prázdný, to místo má být jiný a chová se úplně jinak než je. A to jsem zažil v obchoďáku, v OCčku Chodov, když byl otevřený jenom vlastně ten Tesco, nebo co tam bylo, já už nevím. Jo. A vlastně všechno ostatní bylo pozavírané. A šli jsme tam a v podstatě byly momenty, kdy v tom jinak absolutně plným obchoďáku si neviděl ani neslyšel nic. Byly momenty, ještě tam zavedli koberce. Takže ty jsi šel a tam bylo ohlušující ticho v tom obrovském prostoru a to bylo fakt. To tam nepatřilo, to jsou ty liminal spaces. Tak a jinak často to taky bývá zachycovaný právě těma, hodně často se právě používají ty kanceláře a hlavně prostě ty místa, kde přesně nejste schopni ani definovat, kde to je, jakože kulturně. Jo, přesně, tak je to ta časově, věc, no, že co chybí, ano, že právě chybí ten časový a kulturní zasazení, takže prostě je to chodba s dveřma, která nemá žádný charakter, nemá absolutně nic, může to být ve Spojených státech, může to být v České republice, může to být v Kazachstánu, prostě je to jenom prázdný takový jako divný prostor. Jo, přesně, no. A mnohdy taky ono z toho pak má nějaký hororovější subžánr, kdy vlastně tuším, a to je už YouTubeová věc, kdy se vlastně dělají videa, myslím, že to jsou animace většina z nich, kdy máte vlastně liminal spaces, no, to jsou vlastně backrooms v podstatě, to jsou jako prostory mezi realitama, nebo jaká je ta pointa, jo, kdy vlastně máš nekonečný schodiště, nekonečný vlakový nádraží, nekonečný kanceláře, který mnohdy ale ještě jsou naplněný, nejenom, že tam nejsou lidi, ale zároveň tam jsou mnohdy věci, které jsou jiné než lidské. Tak zhruba. No, takže ta creepiness je do toho taky zakomponovaná. No a i v podstatě na základě tady toho fenoménu, který je poměrně populární, samozřejmě, no. Mě ještě napadlo, předtím, než byly věci jako Stanley Parable, nebo hra Liminal Space dokonce, která se tak jmenuje. Ne, Super Liminal jsem to. Aha, super. Což bylo chodně dobré a puzzle hra. Tak si myslím, že dobrý i příklad byl Portal. Já jsem zrovna chtěl říct, že jestli něco, tak ty Valve. No, Valve hry mají vyloženě tady ten pocit. A Valve Universe, ať už Half-Life nebo Portálu, máte přesně ten pocit, že jste součástí celku, kde už věci měly nějak být a všechno je špatně. Všechny rozměry, ty kanceláře jsou prázdný, něco tomu mělo, všechno je prostě celý distortnutý, celá realita. Ještě bych tomu přihodil ten, sakra, jak se jmenuje to s tím brutalismem? Wolfenstein? Ne. Bylo to právě, odehrávalo se to sakra, jedna z těch RTX her, která byla od Microsoftu. Ještě nespomenu si teďka na to. Jo. Teď nevím. Nespomenu si, je to ta právě strategie, jo. Je to prostě ženská jde do toho, do té instituce, právě nějaká, která je a má super schopnosti a tak, a je to celý jako brutalistický architektuře. Mirror's Edge? Ne. Mirror's Edge to není. Tak nevím. Ne, to jo. Ta nemá super schopnosti, to je parkouristka teda vlastně. Tak nevím, ale třeba na to přijdeme. Třeba na to nějak záhadně. V případě to lidé připomenou v komentáři. Těžko říct, jak. No a na základě tohohle právě se věci samozřejmě snažili zjistit, co to vlastně je, jaké featurey, jaké vlastnosti toho prostoru působí na člověka tak, že je považuje vlastně za nějakým způsobem nepatřičný. A nějakým způsobem udělali hromadu obrázků, animací, ať už reálných nebo animací, který představili lidem a dali tam nějaký základní aspekty toho, co tam bylo špatně v těch prostorech. A v podstatě, jestli něco vyselektovali, nějaký vlastnosti, tak to bylo repetition, jako opakování, displacement, to znamená, že nějaká věc byla jinde, než měla být. A následně tam byla nějaká konfigurace, to znamená, že ty věci byly v jiném sestavení, než aby to dávalo smysl třeba v té místnosti. Je to teda a zároveň control. A zároveň social presence. Byli tam nebo nebyli lidi? Je to control teda. Control, aha, tak to vůbec neznám. Control. Tak to vůbec neznám. No a v podstatě já tady mám nějaký obrázek, který doufám, že Patrik, až to bude stříhat, tak si všimne toho, že ho má sem dát. Jo, jasně. Totálně geometrie rozbitá a tak. Ano. Má to takový, tady to v podstatě, tady na tom trošku stavěl Lovecraft, když to tak vezmu, on často popisoval jako, jako nepřirozené úhly a prapodivné geometrie v prostoru, akorát on to bral až do toho, že ten prostor samotný nefungoval. Ne, tak Control by se ti líbil. Jo? Stále, jo, Control, já sám jsem to nehrál, ale
Z toho, jak by to bylo popisované, tak si myslím, že by se ti líbilo přesně. Kontrol, to musím zapamatovat. Dobře. No a tady máme vlastně nějaký obrázky, jak to vlastně postupně lidem ukazovali, že tady máš jako lék, znamená, že něco chybí. Takže jako tam, kde by lidi očekávali plnou místnost vybavenou, najednou byla hrozně simplistická. Jenom postel a světlo, nic víc. Což jako a zároveň zjišťovali, jak to na lidi působilo, když testovali tady ty vlastnosti. Na mě to působí jako typický jsem dokončil vysokou školu a mám byt. Jo, jasně. Ano, to je lustr je původní. Pravda. Přesně, no. Pak tady máme opakování, to znamená, že akorát, že tam vlastně nebylo rozbití nějaký vzorce, ale ten vzorec se opakoval v podstatě skoro až do nekonečna. Což je ale často používaný ve filmech, napadá mě Matrix a ty nekoneční řady dveří a podobně, aby to působilo divně. Pak tady máme placement, to znamená, že některé věci nejenom nedávaly smysl ohledně umístění. Teď nevím, jestli tady zrovna, nebylo to tady, jak je ta toaleta uprostřed? Ne, to nebylo. To je typický New Yorkský, to ne byt. To... Vypadá to trochu tak, no. A pak tady máme size distortion, což jsou zase velikosti. Nejenom prostě obrovský dveře, malá židle, něco, co člověka znejistí ohledně toho, na co se vlastně dívá. Pak tady máme control distortion, to znamená ty židle, každá židle směřuje jinam, prostě rozházený po místnosti, působí to prostě divně. A pak tady máme teda přítomnost lidí nebo ne. No. Ta přítomnost lidí, to je přesně to, jak jsi popisoval, to je ta tam, kde lidi mají být a nejsou, něco špatně a člověk to takhle vnímá. No a v podstatě byli schopni vyselektovat přesně, co na ty lidi působí a nebudeš tomu věřit. Kombinace faktorů působila nejlíp. je to šok. Když prostě byli tam, když jsi měl prostě dlouhatánskou chudbu, která byla super symetrická a zároveň uprostřední najednou bylo typicky kolečkové křeslo, tak to je taková ta typická vlastnost hororu, že jo? Máme to vozík, když tak. Vozík, jo, já jsem. Akorát, že tady to by nebylo ani jistý, jestli by to bylo to, no, jestli by to bylo. No, takže invalidní prostě, vozík. Invalidní tak. Vozík, děkuju. Tak. A invalidní vozík uprostřed dlouhé chodby, kde nejsou lidi, to je přesně muster na to, jak způsobit lidem, že hele, tady to je divný, tady to tam nemá být, jo. Ne, podle mě, kdyby tam ležela panenka, jak by to bylo v pohodě. Výborně, panenku mimochodem zmiňují taky v té studii, panenka se dává jako příklad toho liminal, ale jako face, to je ten samý jako tu kognitivní disonanci, kterou máš, když se koukáš na něco, co má mít vlastnosti a chování člověka, ale je to přesně v tom uncanny valley, protože to strmě zírá, že? Což člověk nedělá. To znamená, že to ještě přesně ten problém s animací, kdy máte něco, co se velice podobá, to je to, co vytváří to uncanny valley, kde nejenom už to je moc realistický, ale nefunguje to a najednou o to mín to je realistický. Tak přesně jako, že máš promakaný model v obličeji a najednou ty oči nefungují. A najednou to totálně rozbíjí tu realističnost, protože oči zírají před sebe a jsou tupí, a nebo mimika je rozbitá a tak, no. Takže to je přesně to, co to rozbíjí, no. Ještě jako tady v tomhle mě přijde docela zajímavý, že jo, když já jsem říkal, že to vypadá jako, když se nastěhuje teda člověk, co dokončil školu do nového bytu, no. Tak právě jsem viděl, že takový post právě, jakože chlapi tady tohleto nazývají prostě domov. Aha. A prostě jenom, já nevím, jedno křeslo a PlayStation zapojený a televize. Počítač, postel a skříň, to bylo jakože moje styl jako pokoje. No, a právě tady tohleto, já jsem, že jo, samozřejmě ten argument, jo, a ženský jsou z toho, tyjo, že chlapům stačí tak málo ke štěstí, tak z toho jsou tyjo otrávený a tak dále. A jako já jsem přesně jako zjistil, že jako člověk, který samozřejmě taky vyrostl v typickém prostě gamer, jako teďka chci říct tím gamer byt, tím, že máš tu konzoli, tu televizi a tamhle máš stůl s počítačem a tím končíš v podstatě, tak jako a zároveň potom takový ty věci, jakože samozřejmě máš zbraňovou zeď a tak, ale že potom jsem zjistil prostě takový to, že když na ten gauč dáš ty polštářky, ten gauč najednou působí tak jako hřejvějíc a ve skutečnosti to na tom gauči je líp, ta místnost vypadá lépe. Jo, a to samý najednou, když tam dáš ty závěsy a záclony spíše, když tam dáš tu záclonu, tyjo, ono to okno najednou jako zase oživí to tu místnost, udělá to není najednou lepší. Ono to je možná totiž o tom, že člověk tady toho si byl asi trochu vědom, ale nechtěl do toho dávat nechceš do toho dávat ty prachy nebo tak, prachy, jo. Ale že musím říct, že celkově, že čím víc jsem začal upravovat ten byt tím, a teďka nazvíme to jako ženským způsobem, to, že tam prostě dáš ty dečky, polštářky občas někam nebo tak, ten prostor je prostě příjemnější. Je příjemnější, ano. Zdi je takový hřejvější, když je tady kosa jak hovado. Prostě má to totiž vizuálně rozbije tu jednoduchost, která mnohdy jako bije do očí v podstatě, no. Takže ano, pokud prostě 90% času fakt sedíš u toho kompu a je ti to tak nějak jedno, tak pravděpodobně to tak jako zůstane, nebude ti to tolik štvát, ale ve chvíli, kdy zjistíš, že to funguje,
tak ale už to neodzjistíš. Takže já si tohle to pamatuju jenom tím, že on popravdě, i to, že se otočíš tou židlí do té místnosti, aha, od toho kompu, a vidíš tu místnost, která není, já nevím, prostě kabely, ano, USBčkový, jdoucí z jedný, jako z jednoho místa do druhého, a to je všechno. Aha. Ta místnost nějaká lepší, prostě máš lepší náladu, bych se klidně dovolil. A já si tohle to pamatuju přesně, když jsem byl, prostě když jsem se ve Skotsku, když jsem žil, tak jsme měli prostě tenhle ten typický byt, který, já bych, skoro bych to nazval pornobyt. Aha. Jo, jakože byt, který je k pronájmu, nebo se to taky dá nazvat tím, jak se tomu říká, Airbnb byt, jako, ale pornobyt mi přijde trefnější, tak okay. Tohle. Čistě jak Airbnb se používají na to. Ale to, co je pro mě tady klíčový, je to, že prostě měli jsme tenhle ten, že jo, gauč uprostřed místnosti, pokud nějaká dekorace, tak ta dekorace, co tam prostě nechali ty majitelé, což byl pravděpodobně nějaká miska s těma takovýma koulema, tyjo, divnejma. Jo, co to je, prostě původní lustr, možná něco na zdi, těžko říct co. No, na zdi pravděpodobně nic, jako, ale prostě háček, že takový no. Ten. A potom jsem byl právě potom jsem byl na návštěvě, jako na, nazvěme to party, ale prostě taková sociální, prostě jenom, že pár lidí jako relativně u kamarádky. A já jsem byl v tom bytě. A já jsem byl v tom bytě, ale ten problém byl, že já jsem nebyl schopný identifikovat, aha, co ten byt dělal příjemný oproti tomu, kde žiju já. Že já jsem vyložil, že jsem říkal, proč je mi tady líp? A když jsem byl tam, jsem říkal, tohle je takový vončem, tyjo. A trvalo mi to fakt tak 10 let, než jsem na to přišel. První věc byla právě ty hovaninky kolem, a druhá věc je používat světlo lampy, a ne hlavní světlo. To dělá tolik. Ano. Lampy dělají strašně moc, když používáš a ne hlavní světlo. To se můžete všimnout ve filmech, že dobrý nasvícení většinou neznamená, že nastavíte reflektor, napálí to na set, což mnozí dělají. Ano. My naštěstí ne. Náhodou jeden zdroj, druhý zdroj, a teďkom překonce přivezené světlo. A tady si právě myslím, že to je i součást právě toho, že ačkoliv tyhle ty místnosti nemají celkovou tu vlastnost, těch liminal space, tak se v podstatě přibližuješ blíž k týhletý jako nejistotě. Jsi tam schopný žít, je to pohodě, normální prostor, není to super creepy prostor, divnej prostě, který ti způsobuje to, ale furt je to blíž tomuhle tomu, než je to blíž. Prostě není nějaký, to kognitivně příjemné. No, není to tak, prostě příjemný. No, takže v podstatě ano, a ten mohli bychom teda vydedukovat jako už závěru z toho zájmu o liminal spaces, případně i té studie, že ano, většinou víc vybavení, který připomíná lidský byt, skutečně funguje líp na náš mozek, no. Takže máme furt ještě zvědátorský plakáty nebo něco, abychom lidem řekli, že to mají dát jako určitě, do bytu. Ano, to samozřejmě neznamená, že tady najednou obhajuju jako moji kýčovou výzdobu, jo, v žádném případě. Já se nesnažím jako obhajovat tady moje kýče a tak dále. Já si myslím, že já jdu trochu jiným extrémem ještě, ale jako rozumíme si snad. Prostě rozbití toho prostoru funguje. Na člověka. Takže pokud chcete udělat nějaký vlastní liminal space video nebo nějakou creepypastu, tak víte, že máte odebrat to, co člověku dělá příjemný ten prostor. To není, samozřejmě můžete, když chcete se zbavit spolubydlícího nebo něco takového, tak přesně tak, to je ten způsob. Pokud má váš spolubydlící rád liminal spaces, zařiďte mu podle toho místnost. No, ale lidé, kteří samozřejmě tady tohleto využívají pro to, aby ovlivňovaly naše životy a životy všeho, co se děje na této planetě, tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Těmi jsou Hippopotam Monstro, Monstro, Sesquipedaliofobický slovník, pedaliofobický, ano. Corvus Corvidae SK, jsem měl to fakta v děsí, šími, osobní lvek Jan Chrastin na 328-3601, Jena Varanžes, Krysopes, Pavel Šimenda, kanál byl smazán, pan Garmat, Mané, Siloton, Jiřík Prochy, ten tady není, Igor Trhač, Michal Pekar, Věra Křišková, Lukáš, Očič, Jun, 605, Maxwellovi, Démoni, 3TK, Galganamu, Enmerknala, Blue, Liza, Petr Hala, Martin Kořenář, Jakub Balený, Jan Radvanský, Michal Wolf, Pizbabi a Fonkoný, Kargosnos a Deše Přemyslil na podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.